Dámy a pánové, já si dám mýho dalšího dílu na hru GTA Vice City, jdeme opět na to. Já jsem si zase nevzal mobil, ty vole, tak počkejte nás. Než nastoupím do vozidla, jdu si pro mobil. Jsem tu, hej, oni tam bijou, nebo policajt, policajt. Jdeme na Averyho Carringtona, což je první náš cíl. Jdeme to. A jdeme teda na to. Musíme tady, co nás bude čekat. Sorry, chtěl jsem víc. A... Avery by bude asi zase tam, že? Doufám, že už to nebude nic těžkýho, ty vole, letadílka byl fakt maximum. Ani z takového už nechci, žádný letadílka, doufám, že nic. Taky máhle přístrojema, jako jsou vrtulníky, nevím, co všechno možný. Tohle už nechci. To má demen. Víš to? Tady chtěl jsem víc. Se dojebal, tam neprojdu. Musím dát zpátky. Tady by, dámy a pánové, mohlo být za tím rohem, a on to vždycky bývá za tímhle rohem, jen se furt klutím. Je to nějaká blbá mysl, já to opět tuším. Two bit hit. Z toho auto přijede, že? Jasně, limuzína. Limuzína pana Averyho, mohlo byste mi třeba i dát, pane. Ježi, to je Donald Glover. This is Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts. Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war. Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case. You getting this down, you four-eyed prick? Now, recently a Haitian gang lord died. Apparently the Cubans did it. Nobody's certain, but let's make them certain. You disguise yourself as a Cuban hombre and head on down and crash that funeral. Mix it up, and then hightail it. You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh? And then we'll just sit back and watch the prices tumble. Jdeme na to. Go get yourself some Cuban gang colors in Little Havana. Yeah, my se oblečíme do kubánských hadrů. Budeme praví Kubánci. To jako byl můj sen dnešní, jako. To byl jako dnešní můj sen, být Kubánec, ty vole, to je jako... Mluv. Kubánec. Cokoliv, ale ne Kubánec. Jsem fakt nechtěl být. To kam jdeme? Kam to jedem? Dík. Za uvítání, pozor. Čivono. Tady to je, tady je ten obchod s těma kubánskýma hadrama. Budeme tam jako šefici. Ty vole, já vypadám. Take out the Haitian gang lord at Romero's funeral parlor. Nevím, co znamená. Jdem to splnit. Máme prostě někoho zabít. Take out je vždycky zabít. Znamená. Prava zabijárna, my na to máme úplně dobré gany, takže jsem připravený. Nechceli po mně. Ano, to je, a už asi vím, co to je. Ty vole, tak to budete šiškám se, ale tady se bude střílet, takže to bude super, žádná letadílka. Já to objedu, vole, šitřečů. Mám toto. Hvězdný manévr. Tady nikdo nepočítá. Když se tak nebude vědět. Jedu sem. Pojďme. Jo, ne tady. Jo, on si vzal auto, jo.
To mi nepovídej. Jsem posedal. Co? Spíš měl jít motorku, ale to dám. To je dement. Pojď, hej, dělej, dělej. On ti ujede. Dobrý. Tyhle guma. Hoď si to. Vy se. Tak. Au. Ha, demente. Kdo tě vyjebal? Ní vole. Demente. Hele, my tu máme rovnou úkol pro Diaze. Mám 95 života, ale to mi vůbec nebrání na misi pro Diaze. Už jen 90. A je mi volá, že by pan... Ever... Hey, Leo. I got some work for you. This ain't Leo. Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you. Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that, prick? You kill Leo? You must have big horned. Wanna work for me? Stop by my father's cafe in Little Havana. And we'll talk mano y mano. Ale, nový úkol, super. Ale jdeme tady na... Hej, jako 90 života, to je hodně bída. The fastest... Ty pičo, tak tohle je nejvíc na kundu mysle. Teď jsem si vzpomněl i na tuhle mysli z Let's Play. A tohle na kundu mysle. No more pigeon shit on my car, eh, Tommy? Guess not. You're damn right. Now listen. You know who owns the fastest boat on the East Coast? Not offhand, no. Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream. A faster boat. Rumor has it, the boatyard had just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat. Pekne si vole loď. Ah, I thought I got you! Where'd you come from? Pinhead! I think your pigeons are back. Dobré. Další pět životů v prdeli. Ještě tahle mise není na životy, bo je mi z toho mají jeblo. Z toho mají regulérně jeblo. Au. Ty tam nemluv moc. Chova, neštví mě. Kde je ta loď? On není tady. Ježíš, je fail. To je chalaní. Problém. Já ale si pamatuju, že si to úplně ovládl úplně na chuja. Ta loď. Nebo já aspoň jsem s tím měl problém. Teď se těšíte na fail. Hrka udělá fail. Ale jak jsem říkal, v téhle fázi hry už ode mě ty faily budou častěji. A počítejte s tím, viděli jste ten fail s tím Averym. Tam hodil tu raket. Vybuchující, to mě úplně dojebal. Potál. A ty mi dojebe. Dobrý, žiju, dobré. Chtěl bych možná i obchod s těma. Kdy si mohl dobít všechny ty životy. A to si pas. Pas. Here is a 10-71 central by smoke.
I'm zip. Nah. Come to attend 19 Central Vice Force. This was attend 71 Central Vice Force. To je v prdeli, já mám 38 života. A mám ještě dovnitř. To je ona asi celá. Ty vole, 38 života, hoši, to jsem na to... Teď přijadu další, čum. Dobré, dobré, mám to. Nechci mi hlavně být. Tři hvězdy. To mě pojeb. Do ucha. Už je tady už vole, co robím. Dobrý, dobroš. Hotovo. A tohle byla těžká mise. To jako fakt přiznám. To jsem taky jsem měl dostal 4 litry, že jo? Ale prosím vás, nemáte tady vestu, nebo aspoň životy. Aspoň na stovku životy, prosím. Si vylište, vole, no. A tady udělám úkol, vole, co z toho mám já, úplný hovno. No, uberu si ještě víc, vole, už mám tak jako hodně života. Ty vole, dobře, Jirko, dobře, chválím, cením. Cením, ty vole, že si uběraš života. Ono, ty ho máš dost, proč to neudělat, že jo? Ale, řekneme si to takhle. Zajdeme si uložit hru, aby se měl dobít životy na stovku. A půjdeme rovnou na Cortéze, který je úplně u toho. To bude naše... Hej, já mu byl pes, stíhám dneska úplně všechno, já udělám na 4 mise. Super. To je úplně ideál pro mě, protože si mám ještě čtvrtou misi. Což čtvrtá mise by mohla být tak s těma hajťanama, teda tam je. No, jako special mise. To bylo super. A nebo doděláme Diaz a Cortéze, nebudeme tady vytěšně dělat hovadiny. A ne policajti, dobře. Dobře, chtěl jsem víc. A tady... Ovšem... Jdeme tě zabiju, vole, to tady staví to auto pojebaný. A hej, ale vyměním si hadry, bo. To co má na sobě. To nechci, fakt ne. Prosím, čistý hadry, prosím. Street, ano. Clean clothes. A jdeme si to uložit. To bude náš další úkol. A jdeme potom na Cortéze, což bude... A nebo ještě koupit ty zbraně vlastně, sorry. Tak, yes. Dobré, easy, moc dobré. A... Já tu mám ještě to toho Infermusa, dobré, tak to je super. Kdybyste mi tu aspoň nechali, to Infernuce. A teďka si zajdu pro ty zbraně. Ale jako zbraně mám v klidu, jo. Tak já hrotím, protože to vypadá... Tam jsem s tím úplně v pohodě. Ty si jdeme, zatím mě zabiju. To taky. Já mám hodně prachu, já můžu rozhazovat. Pojď. Hej, tak. 450, to stačí. Dva tisíce, jsme vybavení. Shotgun ne, a tady máme Krugera.
ideál. F-ko. Díky moc. A jdeme teda na Cortéze, který je tady úplně už připravený na mě. Asi mi řekne nějakou tvrdou novinku, která mi úplně raní city. Třeba nevím, že třeba spadlo hovno na hlavu, nebo nevím. Co tady mám čekat? Yes, sir. I would like to meet you again. Is that a good thing? Of course. Although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss. What makes you say that? One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit. I don't have time to run more errands, Cortez. I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out. Go on. I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town. Pick it up for me. And once you get it, I want you to call me. Já vůbec nemůžu zamyslet. Tohle vůbec nevím. Ale vezmu si novýho Infernus, nebo to není Infernus. Není, nebo je? Nevím, to je jedno. Go and acquire the piece of military hardware that is being taken through town. Vůbec nevím, co v téhle misi půjde. Ale jsem zvědavý, jestli bude dobrá mise. Už se to rozjíždí jako fakt pořádně. Kouknem se na mapu, no to je... A to je na druhé straně. Chala. Je tu to odemčené? Chvíl napětí? Ano, je tu to otevřeno. Super. Vice Sport. Jo, super. Díky moc za pozdravy, to jsem rád. Teď přijedeme tady. Little Havana, ježi, to je v Havaně. To mi nepáčí. Ani. Ubuj bože, tak počkat. Tak ty děláš piču. Haha. Ty vole. No. Hele. Mě vzali bouchačku. Ale zkusíme to bez bouchačky. A nám jsou bouchačky tady, ale to zkusím bez nich. Ty vole, no. Musíme zastavit. Přepadnout. To bude zajímavé, dámy a pánové. Ze 100 života má. Já jsem to věděl, že to bez failu nepůjde. To by byl moc jednoduchý díl. A teď to dám, vole, teď si úplně věřím. No, nemluv hlavně a... Spojeneme tu dálku, ty vole. Prděli toto. To už. To je sekneme pořádně. A jedem, rozjíždíme to, pojď. Makej. Hele, musíme takticky, jo. Hlavně nesmíme střílet, já jsem začal po ní střílet a oni automaticky toho zneužili, jo. Já musím trošku jim zablokovat cestu. Tím doufám, že pochopí, že... Mi nejde o to jim to ukrást a pak rychle mačkat F-ko a ukrást mu to a jít do piče. To je základ. To bude v pohodě. Díky moc za pozdravy, jako předtím. Tak a tam by to vzadu mělo být. Se tam. Ale musíme takticky, jo, nesmíme tady dělat pičoviny. Convoy, halt! Get that civilian vehicle out of our way! Sir, moving vehicle, sir! Okay, platoon, move it out! Convoy, halt! Civilian, move away from the tank! Okay, platoon, move it out! I said, move away, immediately! Convoy, halt!
Drop him, soldier! Get that civilian out of our way, soldier! Sir, yes, sir! Get that civilian out of our way, soldier! Sir, yes, sir! Don't make a big deal out of it. Fence your position! Найди ту... Эй! Nemám na to nervy. Nemám na to nervy. Jo. A proto... Pane, udělám takovou jednu krásnou věc. To jdu si pro zbraně a jdu na Diaze. To jdu na Diaze. Já fakt kamo... No, to je cesta dlouho, ale můžu si aspoň počkat, abych potom třeba si zavolal zpátky. Nemám ani telefon, co nic, tyhle. To není jak GTA 4, GTA 5, kde máte telefon. Také vymakané to tu ještě není. A můj bože, no to je fail, ale mě to zebralo prachy, že jo. To jsem úplně, nemám slov. To života stačí, je, víc života hrotit nebudu, víš, možná. Vidíme. Ne. Tak. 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 A ještě uděláme to takhle. Tak. Tak. Dobrý. Zdravý. Ale jdeme na to Diaze, bo Diaz má dobré úkoly. Auto. Díky moc za očko, to si rád vezmu. A mapa Diaz je tady, jo, tak Diaz je kousíček, dobrý. Na to Diaze. Takže momentálně nevím, jak to s tím Cortezem zrobit. Takže to si kouknu na internetu, já ty telefony, to si kouknu na internetu. Máme tady Diaze. A pak si udělat zbytek. Tak. Oh, co robíš? Mám tam ještě i ty hajťany, takže tam musím úplně hrotit. Co to je za... Co to je za auto? Ty vole... Hej, co to? Co to je? Co to je za auto, vole? Kokotiny mi to robí. Hej, to chci, to chci. Ty mi pojď hned k ruce, kámo, to chci. Víš, vypadni, táhni. Jirka jede. Nemluv. To nestínu, ale já si tu myslím. To je blbý. Mohla by bylo lepší udělat ty hajťany. Nebudeme Diaz, nebudeme to tam hrotit. Diaz, co to za... Kroužkuje. A my tady by měla být odbočka k Diazovi. Doufám v klidu mise. Ano, přesně tady. Diaz. Volá. Jestli mi dá nějakou kokotskou misi, teda bude teď tak těžká. A budu tak si mě nepřijte, budu normálně taky hajzl. To svět nezažil. Co to robí? No, ale už tady už to je. Tady chtěl jsem víc. Máme tady teda Diaze, což by mohla být v klidu mise. Doufáme teda. Doufám v to. Mise s názvem... Supply a Demand. Eject! Plastic crap! You're doing this to me! Who do you think you are, you piece of plastic shit? Bro, you! It is my favorite El Burro movie, it died. What else can I do? It's probably not plugged in. What? Damn. No matter. I can buy 100 more. Now, Tommy. Each month, a freelancer sails into Vice City and moors his yacht. He sells his cargo to the first boat. That's boat, boy. I want you to take the speedboat and beat all the other shitheads to it. Then you bring the cargo here.
Okay. Ty vole, zase boat. Go to the fastest boat. A musím vyhrát závod asi nějaký. Jo, to bude ten závod, to bude to, co jsem měl na mysli poprvé. To bude tuhle tu misi. To je přesně ono. Yes, yes, yes. Uhuhu. Že jo. Zas ten Lance. Let me guess. You thought I could use a guardian angel. I'm just saying, you need to let me in there, my man. Now you can feed me all this lonely tough guy crap. But I know one day, I'm gonna save your ass, and you're probably gonna wanna kiss me. Wacko. To bude co, vole. We got some competition! So Tommy, we know it was Diaz busted our deal, so why in the hell are we running errands for him? The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over. I like your style, man! Real French! Lenci, vole, ty si blázen. It's time for the Lance Bandstand! Nestřílej po něm, buď jasný. Co? Jsi prděl. On mi plovat, to je dobré. To je balšo. Já si to uložit. Nevím, pane, kdo si to uložit, dneska to byl fail. Velký fail, přišli jsme o hodně prachu. V téhle situace jsem se nechtěl dostat. Mezi náma. Ale jsme v téhle situaci a bohužel. Prostě příští misi musím zvládnout. Protože tohle není dobré. To není vůbec pěkný. Já jsem dneska strašně vyfailoval, se koukne. Prostě ty vole. Já jsem dneska udělal jenom první misi. Jednu misi jsem udělal. Ne. Diaz jeden a AK Avery. Dvě mise. A pak už nic, pak jsem už ani neškrtl. Prostě v prdeli. Strašně v prdeli. Když to půjdeme vložit. Jdeme, pánové. U dalšího dílu se uvidíme příště. Víme, že tady nepotřebujeme zbraně, takže si tam dojedeme. A vyhrajeme závod, takže to je v pohodě. Tam nebudeme potřebovat jak říkám. Zbraně, ale pak ty další místa tam už budu potřebovat, jo. Ocean View, tady to uložíme. Hele, posunuli jsme se o dvě mise, takže tak špatné to není. A doufám, se vám tento díl líbil. Pokud ano, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč to dali, no a my se uvidíme u dalšího dílu, a tím teda čus.